Vítejte u pořadu Welcome to Los Santos News. Tímto pořadem vás budu provázet já, Ondra, a moji dva kolegové Lesk a Hejtmí. Ne na začátku nám Lesk s Hejtmím vysvětlí, o čem vlastně tento pořad bude a jak bude vůbec vypadat. Jde vlastně o pořad, ve kterém se budeme snažit shrnout ty nejdůležitější novinky a změny, které proběhnou na našich San Andreas Multiplayer serverech. Videa budou mít okolo 5 až 10 minut a budou vycházet jednou za 1 až 2 týdny podle počtu novinek, které se za tu dobu nashromáždí. A nyní již přejdeme k samotným novinkám. Jednou z významnějších novinek za uplynulý týden je předělání systému pro nákup barev na vozidla z herního obchodu. Byl zrušen dosavadní systém, kdy byla vybrána jen část celkového počtu barev a jednotlivé typy barev jste mohli nalézt jako červená 1, červená 2 a podobně. Nyní si můžete v herním obchodě zakoupit jakoukoliv barvu, která je v multiplayeru dostupná. Celkově tedy naleznete v herním obchodě přes 250 různých barev. Také u každé barvy nyní uvidíte její ID, a tak si můžete lehce předem zjistit, jak bude daná barva na vašem vozidle přesně vypadat. Druhou významnou novinkou je, že si nyní můžete v herním obchodě zakoupit změnu interiéru ve vašem domě. Pokud se vám tady nelíbí váš stávající interiér nebo vám snad připadá malý, můžete si zakoupit větší a hezčí. Zakoupený interiér vám ve vašem domě zůstane až do doby, než vám dům vyprší. Dům se změněným interiérem také můžete bez obav prodat nebo vložit do aukce a novému majiteli zůstane vám zakoupený vzhled interiéru. Dále bylo upraveno povolání otové služby, ve které nyní otevujete špatně zaparkovaná vozidla do policejních garáží a samozřejmě také bylo přidáno automatické otevírání policejních závor pro pracovníky otové služby. Byl také přidán nový závod s hořkými koly v Los Santos v oblasti Verona Beach. Závodní trať je udělaná přesně podle GTA 5, takže se určitě máte na co těšit. Tento závod vřele doporučuji. Nyní si také můžete změnit barvu na dalších dvou vozidlech, a to Sweeperu, tedy malém vozítku, které slouží pro misi uklízeče, a na vozidle Hotdog, které slouží pro misi prodavače hotdogů. Bylo přidáno 12 nových společností na akciovou burzu a několik nových statistik, jako jsou například peněz utraceno za kauce, za léčbu v nemocnicích, počet soukromých tanců zaplaceno ve strip klubech a počet trefených a netrefených košů basketbalu. Do Los Santos byl přidán jeden dům v oblasti Marina s parkovacím místem a druhý dům byl do této oblasti přesunut z nedalekého Rodea. Samozřejmě bylo také opraveno několik chyb a bugů. Tak a to by bylo pro dnešní díl vše. Děkujeme všem za pozornost a upozorňuji, že veškeré důležité informace a odkazy naleznete v popisu videa.